koberce od počátku do konce. Jak se vlastně koberce ješí přes balkon, aby se urychlila celá ta oxidace. Barvířského rodu, velice uznávaného po celém Turecku. No a on nejenom je výborným barvířem, ale má i dobrou paměť a proto se pro vás naučil takový krátký výklad v češtině. Ale naturálna barvířka, original natur barva. Do pěnky. Ten to barový list je zde pastelová barvičky. No, že to nepoužití, protože si to prvěte. Zelená. And hocus pocus, abra, katabra, i barvička modrá. A počeralo pasterix, obirix, mirakurix, edifix. And zim zelabim. Turkish David Copperfield. Yeah, this is modra barvička i budo. Každý koberec vypráví svůj vlastní příběh. Takhle podívejte se na oblast turecké riviéry, oblast Antálie, Alánie, Sidr, Gemer a tak dále. Podívejte se na ten diametrální rozdíl barva. Pánové, ten nejmenší koberec na světě. Welche Farbe lieben Sie? Jaké farby máte rádi? Jaká by třeba byla vaše představa?